Ahoj, ahoj. Čusíček, čusíček. Tady čičinky. Zdravím všetkých. Jsme u Poe. Zkusíme se dostat někam dále zase. Minulý díl jsme měli první smrt už. Doufám, že se to nebude opakovat. Počkej, já tady prodám ještě nějaký volovinky. Prodej, prodej. Musíme se na cestu pečlivě připravit. Co pak to tady máme? Taky jsi portl zpátky do townu? Jo. Počkej, kde se dává tlupa? Tady. Odsypt. No, portneme se teda. Ale já tě nevidím, jo. Taky tě nevidím. Asi se uvidíme až to, v Mudflats. Tak se tam portní a jdem. Jdem na ně. No. No, to už je lepší. To jsou tady. Ečko. No, tady je to. Musíme to tady rychle. Proběhnout rychle. Já to zkusím na vykouzlo. Pěkný. Dobře. Nevypadá špatně. Koral amulet. Co umí? 3,2 life. Juhu! Wisdom, co to je? Nevím, všetkých. To wisdom je, když máš nějakou... Tamhle jsou modří dole. Když máš nějakou věc, seru na to. Já vím, co chci říct. No, tak to na to použiješ. Řekni to ty. Neidentifikovatelný. Neidentifikovatelný. No, je takový slovo, který nechci použít. Počkej, tak to... Ne, to už máme, to neber. Ale počkej, já vezmu tady ty skrůly, protože já je nemám. Jaký skrůly? No to wisdom, abych mohl identifikovat věci. Jo, pojď tady, za mnou. Jdeme do další lokace. Jsem tě úplně ztratil. Tam na vrchu. Teď jsem tě zase našel. No pojď, kde jsi? Co to načítá? Kousneme do jabka. Kousneme do jabka a pokračujeme. Kurňa, tady je malej vision kolem tebe, co? Ty zombici umírají, to je neskutečné. Potřebuješ ten gem dostat na větší level, aby měli víc života asi, no. A jak se ten gem? To sám od sebe? Zabíjení mrtvol, teda... to by nešlo. Dneska není moje silná mluvící stránka. Dneska mluv ty. Dívej, něco padlo a je to luk a je to pro tebe, takže si ho můžeš vzít. Je to vantka. No, anebo? Anebo, kdybys četl, hele, medium mana flask. Máme si lepší mana flask. Wisdom. Už jsem ti ho chtěl sebrat. Bylo u toho napsaný snoper. No, lučička. Jo, zase tingneš dřív, co? Tyjo, to je modrý. Nevadí, zabijem všechno.
Dobře se trefil. Kurňa, tak ho naklikni. Čerč. Čerč. No, pokračujeme. Kam máme questy? Hele, mám ten level. Attack speed anebo projectile damage. Tak samozřejmě, že jdeme na damage. Jak se podíváme na questy tady? Ne, tady ne, tady. Tady taky ne. Tab? Ne, tady taky ne. Jaký ne? Tady vykřičník. U. Jsme tady? Ne, my tam musíme jít. Ten vchod by měl být někde po pravé straně, teoreticky. Pobotnice hnusný, smrdlavý, špinavý, nechytý. Ne, smrdí. Ty ho ti vydrží, jo? Ty šel jiným dýma. Jsme za tebou. Pojď. No vidíš. No vidíš. Do čeho si dáme skilleching? Shield block. Shield block. Pak půjdu do dexterity. Kde seš? Dolů jsem šel, ne? Kurňa. Hele, tady už jsme to našli, tady bude quest. Uvidíme, co tam budeme muset udělat. Upper Submerged Passage. Mě to tam napsalo, že tady budou bugy. Jo. Počkej, jsme správně. A jo. Ne, to furt není asi ono. Ty jsi šéf. Já jsem tank, já jsem vždycky vzadu. To je účel tanka. Kde je zase nějaký kamínek, vůbec nevím, čemu to je, ale beru všechno. Berte, to opačná. Třeba hodit. Už mě tady nebaví, takový divný prostředí. Ne, opět na hovno je, jak naklikáváš ty monstra teda, to je na prd. To jsou takový nevýrázný, ještě já za toho. Hele, medium life flask máš, 100 life, recurs. Už je pozdě, už mám, jo. Co? Hele, tady jsme, jsi nás dovedl do slepý uličky. No. Ale počkej, tak já musím otevřít mapu. Musíme jít tudy, ne? Ne? No spíš ne. No bych šel tady takhle okolo. A to myslím, že to prorazím a ono nakonec ne. Dobré, Ranger, dobré. Zabije všechno. Zatím nemáme problém, že by Ranger umřel. Mana se nám dokonce dobývá skoro sama, takže... Tak taky nemáš moc, že jo, na začátku. To jo, to je pravda. Doufám, že s levelem poroste, když tady se vlastně nezvětšují staty. Zvrším se naklikat. Bude mě muset... Sakra, to je tak naprd to naklikávání věcí na to. Si musíme to zvyknout přesně klikat. No a teďka se ještě nezmění ani ten kurzor, že jo, tam máš to myš. Ano. Pojebanu myš? No ne, mám další level toho. Zeleného gemu. Hele, tady máme vchod někam. Dleč. To jsem zvědavý, kam dojdem. Doufám, že se nebudeme muset vracet do prdele. No, jo, pán.
On samozřejmě, že jsme šli jinde, vole. Pardon. Musíme se vrátit. I když není tady portál. Dojdeme to do konce, uvidíme. Třeba tam bude portál. A ať si to tady aspoň sejvneme. To vím, že tady to farmili. Že tady to dává, že je tady cesta furt jenom rovně a že tady, že to tady dává hodně levelu. Nic. Sniper. Merch. Dostanu vás z dálky. Ještě, že tady není TK Team Kill. Bych ti poděkoval. Takový nemotorní ty kostlivci. My mana is spent. Já jsem bez maničky, takže musím rád. Ty jo, dívej, už level další. Jak má tři šipky v hlavě, to bych nechtěl. Proč bys nechtěl mít tři šipky v hlavě? Nevím. Lapis amulet, plus 22 intelligence. Co mám za amulet? 28% increase mana regeneration a tady to dává 20. Nechám si. Hele, tady máš medium life flask. Prdele. Tady, hele. Co jste tady vyhodil? Ruce. Já mám ty... Alt musí zmáčknout. Já mám ty žlutý. Energy shield, fair resistance. When you kill an enemy. No to si asi nechám. Ty jsou takový defenzivní. Hele, waypoint. Si ho save. Si ho save, jenom na to klikně. Doufám, že to stačí. No, pěkně, pěkně. No, ne. Jsi to povýšil asi, co? Co? Ten damage toho, jak padají ty šipky. No, dignul mě, no, před chvíli. Páté vest? Na hovno. No. A je zatím sranečky, co? Toto až ne... Žlutý nebo modrý věci jsou slušný. A ty žlutý jdou povyšit těma věcima, co ti padají. A jsou tady ještě nějaký vyšší? Nebo žlutý a... Legendárky samozřejmě. Bacha, tam je legendární ten. Totem. On kouše trochu. Já nevím, jak bych si to dával sám. Tam u něho moc nestojí. Jak tě targetne s tou elektrikou, tak... Pěkné, no, pěkné. Povyšíme si gen. Jsem tam poslal svoje lidi. Kuduku. Wow. To jsou ty žlutý? Jo, co ti padlo? Padla ti tuhentka a štít. Na mě nic. A hlava ti padla. Se Strangem. Což... Já si hned ten štít rozbalím. No... Nebudeš tomu věřit, ale je lepší.
Pojď, pojď, nemůžeme se furt zastavovat tak dlouho. No, já si potřebuji dát ty věci, víš? Ty zachůze, zachůze. Nechci to vyhodit. Ono se to stejně vyhodí. Hej, to je... Co tam řeš, co tam řeš? Prostě se musím zastavit. A udělat to pěkně postupně. Jo, můžem. Tyhle, to je přilba. Mám zlozvyk, že furt mačkám jedničko, jak je tam ta lékárnička, tak je to celkem napřed. Tak, když budeš zmatkovat, tak se aspoň hylneš. No, já to dělám právě, že když si dívám do inventáře a pak překliknu. Jo. No to nevím, jestli je dobrý, to nevím. Shield je plný, vylepšený. Ale jsme v nějakým Rocky Climb. The Rocky Climb. To nevím. Víš? Pod tím mám představit. U, dáme U. No, to už jsme moc daleko, to jsme moc daleko. Jak tady, tady v tom, jak najdeme portál, tak se musíme vrát. Už jsme to říkali předtím, ale... No. Protáhneme to až tady sem. Zem by si se nahodno, ani hned umřel. Pak zruším. Stačí kliknout pravým na ten gem. Ty bacha, on bouchne. Bum. Oh, nic, já jsem tam, nevadí. A hořím, já hořím, pane bože. Dívejme se, co si tady dáme. Akuarity, to se hodí. Budeme přesně šmířit o 12%. Ty jo, to kost slyšel. Ne, jo, kozička tam. Pojď tady waypoint. Už půjdem. Kam? Se do Mudflats. Zas? Jo, a tam musíme jít zpátky do té jeskyně. A tam jsme někde vynechali, tady už budeme mít promlácenou cestu, tam jsme někde vynechali jeden portál. Jeden portálek jsme tam vynechali. Špatnou hned. Špatným kartem. Flix. Kaš. Mě do těch bubluje stůl. Bubluje mě stůl. Pardon, já jsem šel zase blbě, vole. Dobrý. Dobrý. Hele, portál. Božínku. Byla ta chyba, byla osudová chyba. A tady je ten portál. No jo, tady je ten quest. Tak jdem tam. Flooded Depths. Co tady je? Pěkný. Ani ne, mám z toho strach. Umři. Tyjo, ti tvoji zombici změnili vzhled? Nebo jsi dal jiný? Já myslím, že to bylo stejně hnusný. Tak to nebyl náš zombik potom. My mana is gone, tak použijem lahvičku. Axa, to je two hand, nechci two handy. One hand, tři bude. Nějak toho popadalo, ale vypadá to jako kraviny, tak na to nebudu ani klikat. Pěkný mosteček, je sexy. Mor, pojďte.
No? No. Kde je ten quest? Už jsme přece jenom kousek prošli. Tady je cesta. Jo. Je strašidelný tady. Strašidelný, bojíme se. Moc, moc. Všichni pojďte na mě, všichni, všichni, pojď, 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 no, no, jo. Nic nedělaj, jo. Je dobře. No taky možná proto, že jsme v lokaci, na kterou máme už vysoký level. Tady je to monster level 6 a my jsme... Novitky. My jsme novitky. Ale přece jenom jdeme sem kvůli questu, tak... Level to tady ještě dává, jako. To by tě nepustili jako dál, kdybys měl quest? No, asi bys nedostal ten quest, co má přijít potom. No, tak ale kdybys šel do jiné lokace, tak tam ti dají automaticky jiný quest. Těžko říct, tak to tady mají vylepšení, přece jenom to není žádná profi hra. Získalo, tahle hra vlastně získala popularitu až po tom, co se tak skurvilo Diablo 3. Aha. Hele, oranžovej, au. Neumřu. Jde do mě, už je to dobré. Těžký fight. Těžký. Ani z něho nepadne? On ještě živej. Já by z něho něco padnul, ty vyše. Už máme quest complete. Mečík. A to chce dexteritky. Já si ho vezmu, protože to bude k ničemu. No, ukáž. Máme tady modrou questku. Armor 35, evasion orienting. 16 tady je na strange. To nechci. Jsem se překlikl jako jo, ale už to využijeme. Kaž? Jako chceš prodat věci nebo co? Ne, potneme se tam, jak jsme úplně dopředu. Tady jsme se přece vraceli. Rovno to odevzdáme a získáme další quest. Jo, vypadá na dement. Jako šilávo. Jak nějaký ten pornoherec. Zajímavý scénář. Prodáme přebytečné věci, co nám to dalo za quest. A máme jít furt dopředu. Máme nějaký point. A tak speed a psychika limit. No, taky si tady půjdeme. Tak jo, pokračujeme. Portneme se do The Rocky Climb. The Rocky Climb. Přesně tam. Tyjo, tady je kráva. Teda kráva, koza, ale jak jsem mohl říct kráva. No, to je blízko v sobě. On ti zabil na ranu zombíka, viděl jsi to? Svině. Ty zombici jsou absolutně k ničemu. Co? Právě tady jsou, tak bacha. Práz. Pěkně, ale. To ono se dává nějaký štít pomrnaný. No, zrušíme. Tady dole jsme vynechali něco, ukáž. Hele, Poison Arrow. Je to hovno, ale... Hele, nic jsme nevynechali, sorry. Nějaká speciální barva, co to bylo? Zelený gem. Au. Bumi.
vínek. Tam na vrchu, tady jsme vynechali. Au, ty já jsem si nevšiml, mám málo života, ono to kouše ten vín. Počkej, pomoci. Jsem hrál to, ty SCčka, tu betu. A řekl jsem tam asi pětkrát po sobě zerg. Budu hrát zerga, ať máme změnu, tak si dám toho zerga. Máme proti sobě zerga. takhle to pokračovalo nějak. Do prdele, zase jsme na jedničku. Mám nový meč, pěkný, že? Aspoň nebude tak teplý, jak ta... Udlička předtím. Jsi měl paličku, ne? Ale byl takový drápy posraný, hnusný. Všichni na mě, pojďte, no. Všichni, ale všichni. No, zase všichni, ne, ty vole. To sávoječko, ne. Ale to je oranžovej, bacha, vole. Fire Split Arrows, a to je to, co posílá na mě. Už nebude posílat nic. Armor Energy 7. Toto. Podívej se na tu chestku. Ano. No. Zase mě brní mě mobil zase. Stůl úplně celý. Ukaž, co mi chestka. No, řekněme, že je vohodně lepší. Vohodně? Boty budou asi taky vohodně, hned si je vyle. A, evasion. Grass movement speed, no dáme si, ale když to stojí na draka, vůbec. To je služba na drak. Pojď gejčku. Vidu. Svalnatý templár. Svalnatý. Tam je bow, ukáž, jaký má damage, short bow, 4 a 16, to je návno. Ty brďo, dívej, kam jsme došli. Co to tady? Lover... Kurva. Kurva. Lover prison. Najdem portál a... A ukončíme to. Život si vezmem? Vezmeme si život. Tady to vypadá, já se bojím. No. Bojím se. Proto jdeš tak rychle dopředu? Tak rychle to proběhnout je lepší než být posraný vzadu a být tady moc dlouho, že? A už to přišlo. Už to přišlo. Co jiného jsme v takových končinách mohli čekat než zombiky, že? Jako milenku tady třeba. Nějaký ring? Co to? Mana. Až 25 maximum mana. Nechceme. Nic není. Nic tam není. Nic. Už tam ježiš, tam nic není. Zohla nic. Já bych se tam podíval, že tam zohla nic. Oh. Au. Ty brďo. Bacha, Marku ani koušou. On je tam oranžovej totiž. A vidím. On jde po mně, já jsem se... Oh. Jde po mně, máš ten totem? Když tanku. Tyjo, mně se to normálně začalo hryzat, jak jsme tam naběhli. A odlaglo se mě to a měl jsem úplně malinko života. Ukaž Tribal Club. Ne, proč ne? Nice. No to mi nic nepadá. Wooden mask, tady. Vypadá to na lepší chestku. Snad, ukáž. No to je samozřejmě lepší. Tohle je taky samozřejmě o hodně lepší. To je přímo super. Ty vole, dívej, to je klacek, to je kláda. Je kláda. To vypadá jak dildo. Medium mana mask.
To si vem ty, to já už mám. Hele, tady jsme šli do slepý uličky, ale našli jsme oranžovýho, tak aspoň, že tak. Že už nás nic nepřekvapí, teda aspoň by nemělo. Protože tady jsem fakt málem umřel. To by nebylo vůbec hezký. Lalalalalala. Máš flasku na speed, jo? Ona se regeneruje, ten její church, on se regeneruje strašně pomalu. A mám plný, víš, takže nemám co ztratit. Necromancer. On má strašně krutý hlas, mluví úplně jako peklo. Peklo mluví, ty jsi někdy slyšel mluvit peklo? A třeba film Konstantin nebo to. Ale přímo ne, samozřejmě. No, ještě by mě upálil někdo na hranici v dnešní době. V čarodějnice? Jo, všechno je možné. Tam nechoď, za mnou ne. Do flasku jsem zase nabitou. Super. Půjdem tady nahoru. Počkej, co ty boty, teda boty, ruce. Vypadají better. Jo. Oh. Hajzle. Desítka jakási. Prázdno. Dostane co pro to. Tady něco. Portal. Waypoint. No tak já bych to dneska ukončil. Došli jsme do velice nepříjemné lokace. Strašidelné. Strašidelné, takže necháme to radši na příště, aby jsme dneska usnuli. Jestli nějaký příště bude, se nás tak neupálil. Jo. Mluvili jsme o pekle, tak aby to nebylo jak říct bomba na letišti. Tak, no, tak díky za lajky, za odběry a doufám, že se nám to bude líbit. Ahoj, ahoj. Arrête.